Čus, šupadejka, dneska už vidíte z dalšího Tower Defenseu z Minecraftu s Maky. Čusík. A dneska tady máme Fruit Tower Defense. Je to trošičku takový jako zvláštní. Nicméně, my budeme chránit zoo, což je takový trošku divný, od útoku jídla. Nevím, co si mám proti představit. Nicméně, budeme muset ničit, zabíjet oživlý jídlo, jako například jahody, banány a takovýhle nějaký další věci. A budeme po nich střílet tady pomocí nějakých těch věží, jako klasika, že jo. Máme tady na začátek věž, která je taková sepice na hydrantu, pak je tady takovejhle medvěd, který hází nejspíš asi jo, zmrzliny, což bude taky zajímavý. Pak je tady vička, pak je tady, nevím, jak on se jmenuje, ale vypadá to jak nějaký prostě elektrokněz. A je tady potom ne slepice, ale ovečka se sekačkou. Nevím, co si proti prostě mám představit. No nicméně, my se do toho vrhneme, bude to určitě takový trošičku šílenější Tower Defense. Proto jsem si pozval na to Maky, protože my dva s Makinou velmi rádi hrajeme Tower Defense, viď Maky. No jo. Takže Maky, můžeš se portnout na enemy spawn, to je ten žlutej, a můžeme se do toho asi nějak jakože vrhnout, takže doufám, že závěr bude videjko líbit, pokud hoďte like, a když teď bude přes 800 likeů, bude to paráda. Já házím start new game, máme to teda hozený zatím momentálně teda na normál, protože easy nám přišlo moc jednoduchý, a můžeš Maky asi pokládat nějaký první věžičky. Super, máme tady ovečku se sekačkou. Já položím možná tu slepici tady. Dobře. Počkej, já nemám ale peníze. Ty jsi utratila všechny peníze. Jaha, sorry. Nevadí. Kdo měl vědět, že to máme dohromady. Jo, to je jako pravda, no, co si budem. Doufejme, že ta ovce bude dobrá. A teď, počkej, já nemůžu kliknout. Jo, ona má dobrý range. Tak sem někam ty krásu, no, tak to je hustý. Vidíš. A další upgrade je za 60 coinů. A damage za sekundu dává 5,5. No, tak se to bude v pohodě. Já můžu dát tady skip wave, takže rovnou už teďko teda jdem se o to vrhnout a už tady mám teda první waveku. První wavka jsou jahůdky. Jak už si můžeš všimnout, malinkaté jahůdky s ručičkama, nožičkama už krásně pochodujou. Dobrý na hit. Dobrá ovečka, ale čuště je ta animace tou ovcí, jak ona tu sekačku fakt jako zvedne. Právě. Aby mě zajímalo, co ona po nich teda střílí, jak ona po nich střílí právě ty nože z té sekačky. Buď, anebo je prostě jakoby, jo, háže. Fakt? Jo. Fakt divný. Háže. A tak na jednu stranu musím říct, že zatím fakt dobrá jako ta ovečka. Možná si ji za chvilku možná i upgradeujem. Dobře. Jo, víš, kolik ona stála. Počkej, Maky. No. Oni procházejí. Ježíš, jedna. No. Tak si tam dej slepici. Vidíš, už mám vlastně coiny. Přemýšlím, kam já ji hodím možná asi sem. Tak, jak ji mám potvrdit? No, upgradeem, ne? Dobře, no tak to už nestíhám. Super, takže jsem investoval peníze úplně tak pro ní za nic. Jej, no tak dobrý, no tak jedna jahůdka prostě prošla. Bohužel ji nemůžeme teda zabít my sami, což je celkem jako velká škoda na jednu stranu. Tak skipni to a já zkusím někde vzadu ještě tam něco položit. Dobře, no já jsem dal skip a mám furt nic, protože on to furt čeká na to, než zabijeme jednu tuhletu. Tak znič tam tu nevěš. No dobře, tak já tam teda zase běžím, no zpátky. Můj bože, Vendo. Ale já dostanu jenom 60% zpátky, jo? To nevadí. Dobrý, máš 43 coinů, tak tam jde někam slepici. Stíháme to? Ne, ona se netrefila. Jej! No nevadí, no tak. No, přišli jsme sice o peníze, nicméně teda jahoda jedna utekla ze zoo. Nevím teda, jako co to sakra jako má být. Proč sakra utíká oživlý ovoce ze zoo? To fakt jako nechápu. Ale jenom jedno minus jedno HPčko, tak to je v pohodě. Tak, dobrý, já dám skip a jdem se rovnou teda do toho vrhnout. Získali jsme za to 40 coinů, jo. Jednu tu slepici bych asi teda nechal vzadu, teda, kdyby náhodou, jo. Už to není. Ty jsi smazala? Jo. Aha, dobře, no tak jednu tu slepici máme teda. Já jsem myslel, že jako za tu waveku první jsme dostali právě coiny, víš? Jo, ne. Dobrý, banán dobrý je dole. Měli bychom potom upgradeovat. Tak až budeme mít čeho na to, zatím smůla. Jo, a jinak některé jednotky, jako třeba tady banán, můžou mít shieldy. Jo, jak si můžete všimnout, jo, banán toho potom dorazí ta a tam vlastně není ta slepice, sakra. No tak to potom bude muset nějak dorazit ještě, ale potřebujeme hlavně nahnat ty coiny. To fakt naprd, že nemůžeme dostávat i my. To je totálně naprd. My máme 42 coinů přesně, tak počkej, tak já někam teda dám tu slepici, jo, někam dopředu, třeba například sem, aby teda ona mohla střílet jakoby ze dvou stran a tady ho podle mě opět totálně v pohodě odrovná, ať už jenom tohohle banána, dobře, tak nebo tyhle ty čtyři, dvě jahody teda. No, ty budou v pohodě, to jsou na dva hity, že jo, hele, jednu máme a druhou ještě, tu doděláš, teda ona půjde tady ještě zadem a se vlastně otočí ta slepice, tak to bude, prosím řekni mi, že to bude v pohodě, no, range na to má, už má ta jahoda se doma je otočí.
otočila sama od sebe. Mm-hmm. Ale skip a jdeme teda na další waveku. Peníze jsme teda moc jako nedostali bonusový. Máme tady očividně jako asi nedostáváme. To je celkem škoda. A potom bychom mohli dát nějakou věžičku někam sem. No tak až na to budeme mít. No, třeba toho medvěda, aby je tady frýzoval. Mm-hmm. Ale zatím se nám to jako celkem daří, zase jako celas musím říct. Jako jo, ale peníze teda upřímně nic moc a ta slepice taková taky nic moc. Ono až to upgradenem, tak to bude snad v pohodě. Kolik ona má na další upgrade? Za 30! Tak hele, já už ji upgradenu. Má větší range, ten za jednou, jako na jednu stranu dobrý. Dobrý, ještě prosím, ta ovečka minula. To se občas stává. Změtek ovce, dobře no, tak já... A to tam dorazí teda ta slepice? Ta co je vzadu. Jo. Maky nazývá a ty jsi to upgradenul. Jo, tu slepici, aby dávala větší damage aspoň. Okej. Okay. Ona má teďko 4 za sekundu a nevím, jestli má větší jako damage, no jo, ještě. Máme to. Já totiž tady šetřila na toho medvěda, no dík. Já tě chápu, já jsem taky nejšetřil. Myslím si, že tohle Tower Defense je takové nesympatické vůči dvou hráčům, protože vlastně jeden šetří na jedno, jenže druhý je vocas a utratí to prostě za něco svýho. Pardon, jsem bych chtěl, aby to dával větší damage, no. Teďko ti ho teda nechám, jo, toho médiu. Pozor, nový nepřítel, máme mrkev. Ježišmarja, můžeš mi říct, jo, ta mrkev je rychlá hrozně. No. Jakože běhač. No, bohužel. Můžeš, medvěda, šopni ho sem. Jo. Ty jsi to prodala. Jo, dobrý, máme medvěda, já tak super. Já nekoupila. Jo, hele, já jdu koukat teda na tu mrkev. Mám teda blbej dojem, že mrkev asi nejspíš jako mrkev nedáme. Mrkev je tady druhá. Jak je ta mrkev fakt rychlá, tak ono jako ten damage, hele, no, ona proběhla. Nevadí, jede tam ještě jedna. Jinak ten medvěd zatím teda nic moc. Jo? Tak to je fakt skvělý. No ale dobrý, hele, tu mrkev teda dostaneme a nicméně máme teda novýho nepřátele zase. Máme Korn, ale nevím, kde je teda, to už asi je mrtvej, co? Neviděla jsem. Tak to možná bude potom. Kdyby to měla být kukuřice, tak se na to celkem zvědavě, jak to potom dopadne. No, mrkev už se tamhle blíží do cíle a to je teda ta poslední. Bohužel jsme teda zase přišli o jedno HPčko, no co se dá dělat? Jako myslím si, že se z toho asi jako nepoděláme. Ty jsi to upgradenula? Ne, já jsem si myslel, že jo. A nechceš dát možná tu ovečku potom tady zase znova? Jo, můžem, já jsem chtěla dát i upgrade. A nebo slepici, vyber si, ovečku nebo slepici? Ovci. Dobře, tak já jenom budu doufat, že teďko ty dvě mrkve tam můžou. Ten medvěd je teda naprd, můžu ho prodat. On moc jako fakt jako nespomaluje, no. Dobrý, hele, ovečku dávám sem, jo? Jo. Pozor, dobrý, ovečka, dobrý. A jdu se rychle pojat na tu slepici, jak se teďko jí daří. Vypadá to ale, že je dala je, takže to je super. Teď tohle dá taky, super. Dostal jsem zvědavej, kolik budeme mít vejvek, já osobně teda, abych se přiznal, tak vůbec nevím kolik. Čekaj, sweet pepper? Jakože pepř? No, asi jo. Ne pepř, paprika. To jsou papriky. Papriky sladký. Ježi, koukej na ně, jak běžej. Ježi, takový veliký. Jo, červený i žlutý, je super. No, nevím, jestli zrovna, jestli žlutá je sladká. Ale jo, mě celkem chutná. Je, mně přijde jako žlutá jako sladěvčka, ale makininu asi ne, no. Nevadí. Nicméně, slepice tam teda dodělá, to jako to doufám. Ty jsi upgradela, já koukám. Jo. Jo, ale tady se to celkem hodí, jak to kolem toho chodí. No právě, to okolo. No a to je poslední, celé teďko to dáváme. Tak co bychom upgradeli? Ovci. Ovci? Dobře, ale na další už teďko potom HPčka nebo HPčka coiny ani nemáme. Tak, já teda jako furt čekám, kdy přijde ten... Korn? Protože to tady mělo být předtím, co to tady vypisovali? You have discovered the Korn Animal Enclosure. Jo, pozor, my jsme jako objevili místo, kde se jako dělá asi nejspíš teda ta kukuřice nebo něco takového. Když on to teda evidentně asi je zoo, ve který jakoby chovají zeleninu. Mm-hmm. Oživlou zeleninu, což je docela takový trošičku teda jako, no, až děsivý teda, co si budem. Tak, tohoto jsme upgradeli, možná i tu slepici, super. To už je asi možná finál. Ne, to finálovej. Vypadá dobře. Brick Water Thrower. Range 10. A už má 6,6 damage na za sekundu, což je hodně dobrý. Já hodím skip na waveku další. A za kolik? Počkej, hele. Tady už máš citrón. O, citrónik. Lemon enemy, no. To je taky docela rychlej. Dobrý. To dáme v pohodě. A možná potom ještě dáme tady slepici tady. 100 za další upgrade na ovci. To není za stolik. Když si vezme, že za 100 ta ovci stojí. Jo, to ne. Jako v podstatě jedno a to samý, jako jo. Buď budeš mít další ovci, anebo dáš větší upgrade, no. Ale možná bych sem dala buď slepici nebo ovci. Jo? Mm. Tak můžem, jestli chceš. Dáme sem spíš ovci, když slepici máme tamhle. Dobře. No, easy. Taky sem šoup.
skipni a já nám rovnou hned další zase waveku. Je to fakt jako ale vtipný, že máme takovýhle prostě věže. Kdo takhle toto sakra jako vymýšlel? A mě by asi ani nenapadlo ovci se sekačkou. No právě. Dát dohromady. Co to prostě je, koho toto napadlo? No, teďka už jsou taky jako rychlí. Ten citron, ten je hodně rychlej. Dokonce i minul zase ta ovečka. Jo, možná proto je lepší ta slepice, že je možná rychlejší. To asi jo. Střílení. Já jsem tu ovečku trošku upgradenul, aby tady dávala větší damage. Aha. To samý bychom možná mohli udělat tady s tou slepicí, aby když tak fakt jako dodělávali, aby to fakt stíhali. Ale jinak to zatím stíháme, je to zatím v pohodě na ten normál, díky bohu za to. Dobrý, boss waveka, dobře, takže Maki za 100 coinů, jestli chceš ještě něco koupit někam. Nebo upgrade, jo, upgrade, chápu tě. Možná lepší to bude, no. Ten nádob teďka jako dobrý. Tak uvidíme. Sice je škoda, že se mění jenom ten jakoby podstavec, že se nemění i oni sami, jako lepší sakačka, ale samozřejmě bylo by to jakoby těžší. Pumpkin. Pěkně, jak má ty Ježiš, ty oči. No. To je fakt creepy, ale krát nechci říkat, vás tam možná sekla, jak je velká. Jo, zkus, vlastně my tam nemůžeme dovnitř. No? Ne, už jde. Jo, dobrý, už se odsekla. Čekala asi na ostatní věci. To je fakt šílený tohleto, ta obří pumpkin, bože. Jo, to bychom měli, no, i když. To dáme. Ovečky si o ní postaraj. Jak to obří, jak to pochoduje. Se jako klimba na těch nohách. No, dobrý. Dobrý. Hele. My jsme to dostali právě novou tu věžičku. Pěkný. Tak chceš jí dát sem? Můžem. To je ten poison za 175, no my nemáme. Jo. Je trošku škoda, no. Tak až získáme trošku, tak to tady někam položíme, no. Pozor, nový nepřátel. Hroznové víno. Což dá to, jak to pochoduje jenom dvou nohách. Jo, vidím. Ježiši. Nebo víš, kam bych to dala? No? Já to nedám sem, já to dám sem. Jo, hoď to sem rychle. Dobrý. Ježi, ono to má jakože postříkovač. No vždyť jo, to jsi nevšim předtím? Ne, já jsem prostě jen viděl nějakou vičku prostě. Ježiš, to je divný. No, ten je tady dobrý. Postříkovač, ty krásu, to je hustý. Ale rovnou jsem to upgradela. Jo, a tady ta mrkev teda prochází trošičku, takže jo, upgradeoval jsem slepici, co je tam dál trošičku. Ok, a tam bychom pak, vlastně ne, tady není oko žádnej. Tady maximálně. Koukám tady jako u té slepice, jestli tam náhodou ještě něco není, jakože kam by se něco mohlo dát. Jo, takhle. Co by bylo jako výhodný. Tam toho moc není, no. To je celkem škoda. Dobře, hele, jdou nám tady další. Možná teda asi tu vičku bych teda potom možná dal sem taky, protože ona je fakt dobrá, ten poison. Když by tak to teda bylo tady. Tak na ní šetříme sem. Jo, za 175. Docela to zatím jako jde. Ten poison by se fakt tady hodil, no. Ale tady aspoň dodělávají, díky bohu za to. Dobrý, grapes. Rychle tu papriku podělanou. A pohoda. Zvládáme to. Ty už to tam dala? Jo. Co jsi říkal, že jak to, že jsme najednou ztratili prachy, jo. To bylo trošku jaký zvláštní. Za kolik je další upgrade nad ní? Za 50, tak já ji rovnou upgradenu. Aha. Vylepšený upgradeíč. Co to je? To je ten chřest. Jako vážně? No. Asparagus se to jmenuje v angličtině. No, vidíš. Já jsem myslel, že asparagus je kytka. Ale jako fakt? No, vidíš. Bože, to jsou ale fakt jako zajímavý jako ty názvy, jako takhle, co se týče angličtiny a češtiny. Ty, ale on to nechce umřít, Maki, ten asparagus. Je těžkej. No, já jdu rychle upgradenout tu slepici. Jo, ta ho dá, prosím. Proč nemáš ten range? Jo, ona jo, nabíjela. To dá. Ona možná nabíjela. To dá teďka. Jo, a slepice už je na maximálním levelu, takže... Aha, vypadá to hodně dobře. Taková prostě... Já bych si možná tu vičku dala ještě sem. Jo. To bude mít takhle okolo. Dobře, tak 175 až teda našetříme, tak to tam teda hodíme. Dobře. Jinak teda koukám, že tady teda ta oblast je docela dost velká. Já si říkám, že možná jestli se nám potom něco nevodemkne tady nahoře, ale vypadá to, že to jenom jako vypadá jenom, že... Jenom pak, ohrada. Jako ta zoo, nic víc. Což je celkem škoda na jednu stranu. Animal found grape. Jaže grapes, tu jsme měli tohleto ovoce. To nevadí. Tu vičku rovnou upgradenu. Uh-huh. Jako ten poison je fakt dobrý, co si budem. Ten se mi fakt líbí. Když má ten, to se mi nelíbí. To zvládne. Ten citron je rychlej. Při nejhorším dáme. Dobře, nezvládne, protože jsi všímala něčeho jiného. Sakra, tak já jdu dát něco dopředu. Jo, něco tam dej. Tak přemýšlím, co. Slepici.
Třeba. No to v podstatě asi jedno. A ne, cancel, rychle. Dobrý, ty krásu, jestli to nestihne ta slepice, tak já jí dám, ty jo. Střelí! Jak si srandu, že střelila jenom jednou a nedala to. A nemohla si to upgradenout? To jsem nestíhal. No, hele, tak no, prostě prošel. Citron prostě prošel, no. Okay. Co se dá dělat, tak aspoň tady hodím teda ještě ten upgrade, jak říká Maki, aby to bylo lepší a snad se to už teď jako tolik hrotit nebude, no. My jsme si mysleli, že jako jsme v pohodě, no. Vypadá to, že asi ne, no. Avokádo, pozor! Ježíš, má to vypadá. Čuš na to. Já se na to podívám, až to bude tady. OK, to avokádo je rozpůlený a ve prostřed má tu, no, tu, ten svůj, jak to říct, to semínko, to semeno obří. A ono dává heal. No vidíš. Ono je healuje, ty svoje kamarády, to je zmetek. Možná upgradenu ještě tu ovečku naší tady jednu. Hele, přijdu stováka zrovna. Ne, ne. Nebudu? Ne. Dobře, tak nebudu. Maki našetří. To je šílený. No, asparagus, Maki. No, ten nedáme. Podělaný avokádo ho furt healovalo. Podělaný asparagus, to fakt ne, no. Dobře, tak já jdu na upgradeovat rychle. No to neupgradeu zase tu slepici. Já chtěl upgradenovat ještě víc, ale to nepůjde. To je za 50 coinů, máme 39. Ale uvidíme, třeba to stihneme, hele, teďko uvidíš, ha. No, střílej. No, takže ne. A možná ještě jo, dej tomu ještě. Zase minimum si myslím, že jako mu zůstane. Já vím, ale minimum je, jak si srandu. No, ještě jeden by potřeboval hit. Jeden nebo dva, no. Nevadím. Jo, pozor, já vím od čeho, že se nám to takhle vždycky ukazuje, tak já tady vždycky něco najdu, nějaký jako, nějaký, jak to říct, billboard s tím. Počkej, 3 HPčka nám to ztratilo. Mo? Pojďte, špámbůh, teda jako co si budem. Ten poison bychom měli to. Upgradenout? No. Za kolik? A sem dá možná slepici. 120. Tak upgradeni potom asi slepici, to bylo lepší. Ty kráso těch demaky, ale to je docela hodně špatný. Ty jo, to, no to jede. A dobrý, asparagus, to o ten se snad postaraj. Ty kráso. Důležitý je, že to avokádo už tam není. No právě, aspoň něco. Dobrý, ještě jeden asparagus, to o ten se taky už postaraj, super. Avokádo, tady máme další, to je hned mrtvý. Další asparagus běží, tady máme další avokádo. Dobrý, další dva asparagusy, ty jo. Já vždycky říkám asparagus, že byste si toho místo toho, abychom řekli, že to je. Což to je Maki vlastně? Chřest. Chřest. Jsem možná nikdy ani nejet. Jsem fakt asi nejet, ty kráso. Hele, já mám takovej dojem, že se nám asi dá teda na 20. wavece asi otevře nějaká další jednotka nová. Kdy tam byly jenom 4, ne? Ne, bylo jich tam podle mě víc, možná 5, já teďko si to nepamatuju. Musel bych se pak na to rychle kouknout, ale máme novou jednotku, Maki. Houba. Ježišmarja, to je divné. Nevím, co ta houba akorát dělá, no. Není to jak nějaká vybuchující, mi přijde? Nevím. To je fakt trošku divný, no. Přemýšlím, co kam položit, nebo něco upgradenout? Upgradenul jsem slepici, jo, nevadí? Ne, mohl si ovci, ale to je jedno. Hele, už jenom tady mushroomku. Ty kráso, no, neříkej mi, že to nedáme. No, jako upřímně. To ne. Proč nestřílí víc? Jo. Dobrý, no. Co? Co? Aha, tak to rypno. Jak jako, že se z ní udělali... Dvě, ne, tři vlastně, viď? Jo. Takže jsem to tady dal takhle víc. To ale jako fakt nedáme, no. Mám takový blbej dojem, že asi nejspíš umřeme teďko. Je to dost možný. Ne, možná ne. Hele, jenom málo. Nevadí, tak jenom prostě zase jedna prošla, no. Už je podělaná houba. Nevadím. Tak schválně kolik. Jedno HPčko. Fú. Mě by fakt jenom zajímalo, kolik jako vejvek to bysme měli mít. Já se radši jdu kouknout tady do ten normál. Je to tady napsáno, kolik bude mít vejvek? Není. Takže jo, vůbec nevím. Oh, Maki, konečně tady ta kukuřice, o který jsem celou dobu mluvil. Je to tady, dobře, takže máme waveku číslo 17, ne, 19, pardon, já jsem se koukal na životy. No, uvidíme, co teda umí kukuřice, spíš mi přijde, že kukuřice bude taková ta hodně ozbrojená, jakože bude mít hodně HPček možná. No, zatím to tak vypadá. Moc ji teda fakt jako neubíráme, no zvlášť ještě, když jí dává healy právě to avokádo, který je přímo před ní, že jo. No, asi ryb, možná se ani na tu 20. waveku nedostanem, pokud teda budeme chtít asi potom jako by to zkusit znova a porazit potom nějakýho toho bose, který bude asi nejspíš na 20. levelu, tak to budeme muset asi tady podle mě tady nějak jako jinak rozházet ty wavky, nebo ty věže, takhle. Když možná, hele, ten korn mi možná nakonec dáme. Normálně já jsem neměl v nás důvěru a už teď toho litu. Korn bude mrtvej. Aha. Je mrtvej. A co ty houby na začátku, co? Jak
se jim daří tady? Uvidíme. Juj, jo, to je v pohodě. Vážně furt vždycky úplně minou, to je pes strašný. Úplně takový minimum. No. Nevadím. Přemýšlím, tohoto jsem upgradenu tu slepici, aspoň tady střílí trošičku rychlejc. Dobře, tak uvidíme, co bude teda, no, boss wavka, to jsem se právě chtěl jako kouknout na to. Co teda momentálně tady za to, z toho bossa jako budeme mít, nebo jaký boss teda vůbec bude. Hlavně za toho bossa bychom měli teda dostat teda nějakou tu novou jednotku. Měl by to být asi nejspíš teda ten s tou Teslou, ten s tou těma elektrickýma útokama, tak uvidíme, jo, jak to dopadne. To absolutně nevím, kam bychom pak dali. Právě taky ne. A hlavně i zápalný jakoby věci. Ananas. Ježišmarja, ten je obří. O můj bože, ty oči jsou divný. A ne, spíš ten jeho kochol, to je taky divný, ne? No. To je fakt jako zvláštní. Ale zajímavý, že tam byl teda ananas a zároveň dva citrony a to je všechno. Jako nic jiného nejde. No. Já boha, oni jdu za ním. Oni jdu za ním až. To je špatný. To je špatný. Jako je na, ani ne v polovině. No, máme ho v polovině jako u nás i v polovině jako jeho HPček. To je hodně špatný. Já si myslím, že Maky to nedáme. Ty slepice to nedaj. Prosím, dělej, střílejte po něm vším, co máte. Dělej, vičko, postříkej to svým jedem. No, když tady ta tvoje nová slepice, ta by to možná mohla zvládnout. Ještě dělej, střílej, no. Pohodě, ještě v pohodě, to zvládnem. Vidíš, mohli teďka bychom. Umře. Yes. Oh, fakt že jo, Tesla coil. Zkusíme to dát sem doprostřed. Já se bojím, že to nebude mít takový dosah. Dobře, tak to dáme jinam. Někam dozadu. Nebo pokud chceš něco vepředu něco zrušit. No, těžko říct. Jako tuhle slepici zrušíme. Dobře, tak ji zruš. Jo, teď na to máme peníze. Skvělý, já to doma upgradenu. To jsem trošku jako nechtěl. Ale no, nevadí. Nicméně vypadá to fakt hezky. Musím říct, jak má opravdu tu Teslovu cívku tam. A uvidíme, jak si teda jí podaří tady zneškodnit zrovna korn. Tak uvidíme. Kukuřice versus elektřina, Maky. Budeme jí popcorn. No, bylo by to fakt hustý, kdyby jo. Kdybyčku fakt... Hala. Ono jí fakt smaží, ale nic se jako moc extra neděje. Upřímně nic moc teda. Jenom to jakoby, že tak jako zapaluje mě přijde, no, protože avokádo hoří, viď? Šmarja, ty blesky. No jasně, on se sesílá blesky a těma bleskama právě dává jako, že to zapálí, že jo, klasika. Aha. Jak v Minecraftu normálka, že jo, když do vás flákne blesk. A to avokádo je úplně hrozný. Viď? Mm. Otravný je hrozně. Máme 132, tak já upgradenu vičku. Taky jsem chtěla, no. A zatím, že jako úplně to celkem zvládáme, teda jako celkem jsem jako zírám do toho posavať, že to takhle zvládáme úplně v pohodě. Na to, jak jsme to viděli na začátku, jak tady byly ty houby, tak mě přišlo, že tyjo, to nebudem tolik zvládat, no. To už bude v pohodě. Já bych krása. 21. Já fakt nevím, kolik je tady maximum wavek, úplně mi to tady vytáčí, ty kráso. Počkat ještě 10 coinů a upgradenu tu levičku. A dobře, tak jo, hele, já se mezi tím rychle portnu na začátek Zoo Entrance, nebo dám, to jsem nechtěl dát zrovna, Zoo Entrance. Já si jenom v rychlosti kouknu, jestli máme teda fakt všechny ty, jo, Maky, máme úplně totálně všechny ty věci, jako který, ty věže, takže už podle mě moc toho jako tady nebude, podle mě nějaká 25. wavka nebo 30. a to bude jako podle mě nějaký final boss. Okay. Takže bychom měli mít teďko 25. wavku a teď jsem sakravensky zvědavej, co teda jaká bude wavka, jestli to teda bude boss nebo jak. Vypadá to, že ještě ne. Tak to je celkem škoda. Už jsme trošičku jako s Makinou doufali v to, že jako bude boss a že už bude konec, přece jenom už je to docela dlouhý. Ale tak, nějak to ještě dohrajem. OK, lidi, 30. wavka, takže já tady dávám ještě ovečku a totální na upgradeu, co to teda nejvíc jde a jdem asi na to, tak schválně, co to teda Maky bude, co myslíš, že to bude? Nevím. Chili. Dobře. Ježišmarja. Oh, Maky, to je paprička a má malinkatý papričky. Už běžím. Má malinkatý papričky, chili papričky. Ježiši. A ona je furt spavnuje, mně přijde. Ježišmarja, to je roztomilý. Furt je spavnuje. A ono možná ani nic jiného nepůjde, možná půjde fakt jenom to chili. No asi jo. A myslím si fakt, že to vypadá, že to asi nejspíš bude jako finální boss battle, pak už asi nejspíš nic. Trošku mě Maky zaráží to, že mu teda skoro žádný damage nedáváme. Jo, tak to asi nemůžu nic dělat. Na tohle to podle mě nejvíce jako funguje asi teda ten poison. Jo. Protože ten furt neustále dává jakoby všem damage. No jasný, tam jsou dva za sebou. Sakra, my se v polovině Maky. Jak furt neustále se spavnuje něco, že jo, tak je to penetrátně na prd. No jasný, že furt jde něco před ním. Hmm. Ale je to v poje, má polovinu. Já jsem v tomhle pesimista. Fakt v tomhle jsem pesimista, myslím si, že to nedáme. Maximálně, když ještě něco upgradeneme, koukám
Makina tady teda dala tohleto, dobrý. Poison ještě, nic víc už tady teda dát nemůžeme, to je všechno, co můžeme tady mít, jo. Ne, ještě tady vepředu. Já nemám prachy. Tak já dám slepici ještě tady vepředu, jo. Já čekám tady na poison ještě jeden. Dobře, tak já ho dávat nebudu. Já můžu dát potom ještě něco tam, jo, tak ty krásy Maky to nedáme. To fakt nepůjde. To spíš jsem ten poison měl dát tady dozadu, no a tak nevadí. Ty kráso, no tak. Prostě podělaný chili neporazíme. To nám na 100% ubere všech těch 15 HPček. Nevadí. Jo, mě to vadí. Já jsem myslel, že to dostaneme, no. Ale čeště to na to. Moje ty mrňousové to hlavně ubírají. No, je to tak. Game lost. Sakra. Je to velká škoda. No ale nevadí. Nicméně, tady to asi lidi dneska ukončíme, bohužel jsme neporazili chili, ale myslím si, že tak či tak, že to asi není spíš v finále. Tak či tak, doufám, že se vám tady líbilo, pokud dáte like a uvidíme se někdy příště. Zatím. Čus.